Rožnovský klub biatlonu uspořádal další závody pro mladé sportovce v kategorii žáků. V areálu na Bučiskách pod Skokanskými můstky bojovalo více než 70 chlapců a dívek z převážně moravských oddílů. Jsou tady z Blanska, jsou tady z Halenkovice, Vsetín, Karlovice, Zlínský kraj, takže tady už asi z 10 oddílů. Klub se stará o odchovance od 8 let až po dorostence nad 15 let věku. Přestože cílem je tvořit menší tréninkové skupiny a věnovat se důkladně každému mladému sportovci, případné nové zájemce trenéři přivítají. Když ty malé děti k nám přijdou, tak oni nepotřebují vůbec nic. Potřebují mít kolo, přilbu, brusle, takže to jsou takové ty první věci, které potřebují, tak aby se naučili techniku na kole, aby se naučili techniku na bruslích. S běháním začínáme, zbraně máme svoje lyže, takže přes zimu je vybavíme lyžema a hulkama. V podstatě stačí tohle, když budou mít a můžou klidně začít. Měsíční poplatky za jedno dítě se pohybují kolem 500 korun a klub z nich hradí i startovné, náklady na přepravu nebo zimní tréninky na pustevnách. Přestože biatlon je náročným sportem, je o něj i díky úspěchům reprezentačních sportovců stále větší zájem. Potvrzují to také mladé naděje rožnovského klubu. Věnuju se biatlonu tak 4 roky, baví mě na tom, že si můžu zastřílet, že to je takové zajímavé, že třeba u jiného sportu se nedá střílet, takže vlastně to a začala jsem to bulí Soukalové, že se jí vedlo, takže vlastně jsem se dívala na biatlon a jsme s taťkou takový fanoušci, takový větší. Asi se věnuju tak 3 roky a biatlon jsem začala sledovat, takže mě to začíná bavit, no a proto dělám biatlon. Rožnovský klub plánuje také vybudování nové střelnice a pořádání podobných závodů dvakrát ročně.